Vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme další video, kde si postavíme tentokrát už poslední Among Us mapu, ale nebojte, ještě stále si nebudeme tvořit žádné mapy přímo v mé hlavě, protože mám pro vás ještě takovou jednu speciální mapu, která nemá nic společného s Amongem, jo? Ale řeknu vám, není to nic z mé hlavy, je to nějaká trošku jiná hra a věřím, že ji všichni znáte. Jenom málo koho asi napadne, že by z toho šla taky udělat Brawl Stars mapa. A dneska teda uděláme poslední mapu Polus, už ji teda samozřejmě zase mám. A ještě bych rád řekl, že si myslím, že u Mirachkv jsem vlastně i The Skeld, že jsem tam prostě hrozně pokazil ty porty, že takhle se fakt mohl portnout přes celou mapu. A to mě hrozně mrzí, že teďka jak vy už jste to approvnuli a prostě už to má přes 10 hlasů, tak už to teď nemůžu upravovat a to mě hrozně mrzí, protože já kdyby to šlo, tak teďka změním ty ventky, že fakt jako jenom na minimální vzdálenost ty nejbližší ventky k sobě půjdou jenom. Proto tahle mapa dost možná bude moje nejoblíbenější z těch tří, protože to je první mapa, která u těch ventek nějak dává smysl. Takže asi tak. A už to asi nemusíme zdržovat. Můžeme jít rovnou na to.
Tak jo, jak se vám líbí, já si myslím, že je úplně mega, takže dáme si tady a takhle to vypadá. Myslím si, že je to mega, ještě jsem tam schválně udělal to křoví, protože tohle je jedna z map, vlastně jediná mapa, která se neodehrává na nějaké té vesmírné stanici, nebo co to vlastně je, něco ve vesmíru. A tahle se fakt odehrává nevím kde, ale není tam okolo toho prostě ten vesmír, ale... Prakticky tam nic není, jo, tím pádem jsem tam dal křoví a myslím si, že to takhle může být zajímavé, takže v nějakém z příštích videí si to zase zahrajeme. A to by bylo tím pádem asi pro toto video všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, můžete odběr, pokud jste tady nový, sdílejte, já s vám loučím a u dalšího videa čus!